Milí sousedé, dnes vás zdravím od stanice metra Opatov, kde společně s investory a rodinami restituentů zahajujeme první etapu, nebo řekněme nultou etapu výstavby projektu Nový Opatov, o kterém jste určitě už slyšeli. Tato etapa je pouze park, sázíme stromy a začínáme rekultivovat společně s investory a vlastníky pozemků tuto nevábnou lokalitu. Je to výsledek dlouhého jednání s investorem, s rodinami restituentů o tom, že chceme participovat na zlepšení lokality. To znamená, v tuto chvíli ještě není ani územní rozhodnutí, ani stavební povolení pro projekt. Není jistota, že ho nakonec bude investor stavět, a přesto se nám podařilo na radnici s kolegy vyjednat, že začínají rekultivovat na své náklady tento nevábný park. Vy sami se můžete přijít přesvědčit a podívat vlastně, jak ten projekt bude vypadat. Za mnou tady vidíte ceduly, je tady několik, kde vlastně představuje investor plány pro ten budoucí projekt a můžete vidět, jak to celé bude zapadat společně s tím parkem, který se teďka začíná budovat. Vlastně Nový Opatov by měl být v celé té lokalitě mezi metrem Opatov a Starým Chodovem, vlastně v tom dnešním takovém zeleném brownfieldu, kde je spousta náletových dřevin, betonových panelů, ve své podstatě odpadu postavení sídliště a metra. Takže celá tato lokalita by měla být zkulturněná, bude tady bezpečněji, protože dneska je to opravdu lokalita, kde večer se bojíte možná chodit vůbec z metra domů. Kromě této nulté etapy parku se nám podařilo s investorem domluvit ještě příspěvek poměrně výrazný 5 milionů korun na veřejnou vybavenost naší městské části, kterou budeme s kolegy investovat taktéž v této lokalitě tak, aby jsme zmírnili případné dopady budoucí výstavby. Osobně považuji tento den za takový malý zázrak, protože vlastně stanice metra Opatov skončila v minulém režimu nedobudována, zůstalo tady pouze metro uprostřed polí. Původní architekti za minulého režimu tady plánovali různé kulturní centra, administrativní budovy, restaurace, polikliniku. Na nic z toho již nedošlo, postavili se pouze sídliště a zůstala tady uprostřed polí jedna stanice metra. Bohužel v restitucích se ty pozemky různě přerozdělili a vzniknul tady takový opravdový guláš vlastníků pozemků a 30 let trvalo, než přišla nějaká shoda mezi všemi vlastníky a městskou částí a magistrátem na tom, co se v této lokalitě bude moci vybudovat a udělat. A jsem strašně rád za to, že tomu pomohl náš pan starosta, magistrát, rodiny restituentů, že jsme všichni našli společnou řeč na tom, že tady v této lokalitě konečně okolo stanice metra Opatov stavíme novou, hezkou čtvrť a hlavně spoustu zeleně a parků a dokonce i vodní plochu. Toto všechno si tady můžete přijít prohlédnout na těch zmíněných cedulích. To je, milí sousedé, pro dnešek vše. Já se loučím a těším se zase někdy na viděnou. Na shranou.